Milí přátelé, rodino Svobodného rádia, obracím se na vás s velkou prosbou o podporu člověka, kterého slýcháte téměř každý den, již 10 let na Svobodném rádiu a kterého jste měli slyšet i nyní. Vladimíra Kapala včera odvezla sanita rychlé záchranné pomoci do nemocnice. Dnes jsem za ním byla na Jipce. A proto vás prosím, myslete na tohoto nevšedního člověka, ikonu Svobodného rádia, v jeho boji o život. Má vás rád a potřebuje vás. Potřebuje vaši energii, vaši duševní podporu. O dalším průběhu jeho nemoci vás budu informovat. A během doby, kdy bude nemocen, díky přátelům a našim hostům, máme pro vás připravený náhradní program. Doufám, že se vám bude náhradní program líbit. Všichni vyvineme to největší úsilí, abychom ve jménu Vladimíra Kapala zachovali vysílání. Děkuji vám moc.